Za dveřmi Českotřebovského rodinného centra Rosa bylo před pár dny rušno. Konaly se tam oslavy narozenin tohoto spolku. Slavíme 21. letos. Loni bylo velké výročí 20 let a dělo se toho loni opravdu spousta. A nestihli jsme to oslavit. Zavítat mohl prakticky kdokoliv. Byly tady ukázky dopoledních klubů, Rosteme spolu, ukázka akrojogy, ukázka vystoupení tribal, tanečnic orientálních. Díky ukázkám činnosti klubu bylo možné nahlédnout pod pokličku aktivit, které mohou jejich účastníci během času stráveného v Rose zažít. Rosa ve městě působí od roku 2003. Je prostor pro vás a vaši rodinu. Jsme tady pro všechny, kteří se na rodičovství teprve připravují, anebo kteří už vlastní rodinu mají. Rodinné centrum se rovněž snaží, co se týče nabízených aktivit, reagovat na poptávku klientů. Už teďka máme mužské kruhy, ženské kruhy a ještě více máme v plánu pracovat s lidmi, kteří se teprve na rodičovské role a na vztahové role připravují. Do budoucna je tak v plánu rozšíření nabídky aktivit.